Tak samozřejmě porážka je porážka a na druhou stranu my máme, před dneškem jsme měli 4 zápasy do konce, chtěli jsme, nechceme dopustit to, aby jsme někomu zavzdali příčinu, že jsme to na to vybodli. Nechceme celou tu sezonu zahodit, už nemáme žádnou šanci, ale chceme se prezentovat bojovným výkonem. To si myslím, že se nám tady dneska podařilo. Bohužel, že jo, sráží nás dlouhodobě, nebo tady v té baráži nás sráží detaily hry a k tomu nízká produktivita. Proto ten výsledek je asi takovej, který je. Já si myslím, že to byl asi nejmín povedený zápas od nás v baráži. Chtěli jsme hned na začátku dostat Budějovice pod tlak, což se nám vlastně tady po každý podařilo doma. Nám nejezdili dneska vůbec nohy od začátku, neměli jsme pohyb, neudrželi jsme se na puku v útočném pásmu, nestačili jsme dobruslovat ani soupeře a ten výkon nebyl dobrý. Mysleli jsme si, že nám pomůže ten první střelený gól, bohužel jsme hned zápětí dostali na 1-1. Pak jsme odskočili na 2 góly, ale hned první střídání uděláme chybu a pustíme Budějovice znova do hry. Máme 3 body a to je dneska pro nás to nejdůležitější asi. Můžu se jenom zeptat, ano. Proč v té situaci, ve které jste, tak jestli jste jako uvažovali, že by prostě přijeli junioři, jak se tak jako dá čekat, nějak to rozebrat? Ale tak zase podívej se, musíš mít nějaký respekt soupeři, musíš mít respekt i hře samotné, hokej a hlavně ty kluci, kteří tady hrajou, tak my máme nějaký zranění, máme tam mladý hráče v té sestavě a ty jsou tam z větší části, kromě Martina Beránka, který s náma byl v každém zápase přes celý rok, tak jsou tam ty kluci jenom díky tomu, že ty další kluci, kteří by byli v základu, tak ty jsou prostě zranění. A je super, že tady ty mladí kluci, kteří dneska nastoupili, se můžou otrkat v takovémhle zápase proti takovýmhle hráčům, kteří nastupovali dneska za domácí, ale já to nechci udělat, protože a z jednoho prostého důvodu, my ty kluci, kteří byli od začátku sezony na tom týmu, tak se dostali až sem. To, že se nám ta baráž výsledkově prostě nedaří, není důvod k tomu, abych tam dal 7 mladých, nebo 5 mladých, nebo aspoň 1 5. Samozřejmě dá se říct, proč teda s náma trénovali, ale už jenom ten trénink jim dává strašně moc a já nevěřím tomu, že my můžeme hodit tu flintu do žita a dát pryč 10 měsíců práce. Takže ty kluci si to dohrajou, protože ať je to jak chce, tak kromě třeba Randy Vydareného, Jirky Šimánka, který posledních pár let hráli extraligu, pro každého z mých hráčů je to obrovská zkušenost do další sezony. Dotaz na pana Čermáka po tom rychlém gólu na 2-3. Nezatrnulo vám trošku po té zkušenosti s Pardubicema? Tak zatrnulo mi tak. Dneska zatrnulo celý zápas. Teda. Protože tam Budějovice měli hrozný množství šancí, a který nevyužili. A od nás to byl prostě nepovedený zápas, ale urvali jsme ty 3 body, které jsme potřebovali a to je pro nás teď to nejdůležitější. Prostě i takový zápasy se hrajou. Doteďka první 2 jsme prohráli, i když jsme po dobrém výkonu, pak jsme 5 zápasů za sebou vyhráli, než nešťastně prohráli jsme s Pardubicema, když si myslím, že jsme byli lepší. A dneska to na nás padlo, ale máme 3 body. Sledoval jste na dálku ten výsledek v Chomutově? A viděl jsem jenom po druhý třetině, že to tam je 5-4 a pak jsme viděli až po zápase. Můžete prosím nějak okomentovat tu situaci 9 bodů do konce, 8 náskok? Potřebujeme zde získat 2 body a pokusíme se získat hned v pátek v Budějovicích, protože nechceme samozřejmě nic odkládat na další zápas Chomutova. Spíš, že si to pocitově už jako tušíte, že je to blízko a ta šance, že by to Chomutov udělal, už se jako hodně zmenšuje. A tak pro nás to bylo blízko už teď v zápase s Pardubicama, když jsme vedli 3-1, tak jsme si říkali, že už je to blízko a to se tak strašně rychle otočí, že vůbec nad tím nepřemýšlím. Chceme teď 2 body z Budějovice. Martin Kehar chtěl hodně hrát? Martin Kehar chtěl hodně hrát, ráno byl na rozbruslení, šlo to, ale bohužel po 10 minutách jsme museli stáhnout.